Tak tenhle nůž to je doslova převrat v dějinách výroby nožů. Jsem se s tím v životě nesetkal a myslím si, že málo kdo, nebo vůbec nikdo. Úplná novinka, laminát vytvořený z oceli 440C a G10. Má to zaručovat nižší hmotnost, větší houženatost. Samozřejmě v daných partích i neklouzavost. Rozhodně je to zajímavá kreace. Ten nek sám o sobě tvarově nijak převratný není, ačkoliv je výborně vybraný, výborně natvarovaný. Tohle ten klasický tvar, já osobně mám moc rád. Dokonce tady jsou díly na střenky, takže se dá i ostřenkovat, což by bylo vůbec zajímavý. Že ještě by se to dalo udělat v takovém jokerovském stylu. Na jednu stranu dá černou střenku, na druhou bílou. Zajímavý. Uvidíme, co praxe. Kdexový pouzdro s klipem i s řetízkem je součástí.